Nejprve jsem si říkal, že samozřejmě odmítnout by byla taková zbabělost, takže nerozmýšlel jsem se dlouho, takhle bych to řekl, ale samozřejmě jsem tak trošku jdu do jámy lvové. Tuším, protože já už nějaký čas vystupuju tak trochu jakoby se svojí vlastní interpretací. Mě osobně zajímá jakoby rozšířený pohled na to, co to je realita, inspirovaná právě studiem kvantové fyziky a podobně. A nezastírám, že některé moje názory jsou možná trochu provokativní, a tak se domnívám, že tuším, čím asi pan Kraus, na co se asi zaměří, na jaké otázky. Víte co, já pana Krause obdivuju, to show, co dělá, je to vynikající herec samozřejmě, a myslím, že svým postojem a svým bystrým intelektem rozhodně má co sdělit divákům. Jo? Na co bych se ho konkrétně zeptal, to si možná ještě rozmyslím. Tak cítím se příjemně, setkal jsem se tady s mnoha zajímavými lidmi a s panem Kolářem, s kterým máme zajímavé, myslím, společné rysy osudu a i společné zájmy. Tak je to amatérský hokejista a podobně, takže mně připadne, že to prostředí je tady velmi příjemné a těším se.